poslední deska je stará 2 roky. Takže teď jste vypustili nějaký single, znamená to, že se chystá nějaká nová deska? No samozřejmě bychom byli rádi nějakou, už měli. Nicméně je to ve fázi připravování. To znamená, že pecky jako takový nebo písničky už máme a teďka zase na podzim budeme připravovat další a svým způsobem na to nespěcháme. Chtěli jsme našim fanouškům a fanouškům novým nechat ten single, aby měli zase něco novýho, aby jsme je nenechali úplně chladný, ale zároveň jsme si říkali, že ta další deska bude v sobě mít prostě větší čas, protože ten Můj dům, to první album jsme natočili za 5 dnů, tohle bychom si chtěli tak nějak trošku víc vypětlat. Přístupu na nahrávání od té první desky něco? To rozhodně. Já si myslím, že dva roky je strašně dlouhá doba na ten vývoj kapely samotný. S tím, že když jsme natáčeli první CDčko, měli jsme ho za 5 dnů, bylo to kvůli tomu, že jsme jeli turné s Divokým Bilem, což byla pro nás obrovská výzva a chtěli jsme tam něco těm lidem dát. Takže svým způsobem to bylo spíchnutý jakoby takovou rychlou jehlou, i když se samozřejmě za tu desku nestydíme a pořád ji rádi dáváme. Svým způsobem jsme rádi udělali na té nové desce trochu posun v samotném zvuku, co se týče i třeba nějakých elektronických věcí, ale hlavně i těch pocitů, ty písničky si myslím, že už jsou jinde a že se nám za ty 2 roky snad daří už třeba i líp aranžovat a zkušeně a že by jsme chtěli, aby to mělo celý tvar takový nějaký ucelenější, uchopenější, co znamená, aby tam zůstal pocit, ale co samotný aranž má, aby zkrátka bylo propracovanější. Musíte růsté smyslem. Budeme hrát živě pro Ostravský rozhlas, pro Český rozhlas Ostrava. To je taková nová věc. Vyrážíme teďka na to turné s Hradec Kouřkou K2. To se bude jmenovat Odejdeš v pyžamu tour. Budou to větší kluby ve větších městech. A pak se samozřejmě uvidí, co dál. Už máme rozjednaný nějaký festivaly a ta letní sezóna je samozřejmě taková nejplodnější pro ty kapely. Takže teďka vlastně jsme plný tím podzimním turné a zkušebnou, kde bychom chtěli připravit nějaké věci eventuálně na tu novou desku. A klip? No, my bychom chtěli udělat si takový demáč v podstatě podzimní. Vybrat 6 věcí, třeba ty poslat různým lidem, kteří třeba by nám mohli poradit, co by vytipovali jako single, nebo kde vidějí potenciál, kdyby se to naopak zvukově mohlo někde hnout. Chtěli bychom udělat takovou sondu. A když vybereme třeba další single, tak na něj bychom chtěli udělat lepší klip, ale samozřejmě to je taky otázka nějakých prostředků a věcí těch, který se toho nepopíratelně týkají. Takže uvidíme, jestli i to se podaří samozřejmě.